Právě se nacházíme v Olomouci, kde pořádáme letní školu projektu Dějepis Plus, kterou jsme uspořádali proto, abychom reflektovali uplynulý školní rok a zároveň se dohodli, co budeme dělat v tom budoucím. Doplňujeme naši stávající výuku dějepisu o badatelství, badatelské prvky, ale ve smyslu snažíme se učit historickou gramotnost. Na letní škole je 40 stávajících koordinátorů a k ním se přidalo 14 nových. Jsou tady všichni garanti, všichni členové centrálního týmu, to je tvůrci obsahu, evaluátoři, historolobový tým. Zkrátka jsme tady všichni z projektu Dějepis Plus a snažíme se zhodnotit, k čemu jsme došli a naplánovat nějakou další činnost. Těším se na to, že se dostanu vlastně k těm různým materiálům, které už jiní chytřejší lidi vymysleli. Těším se na to zkoušení si to někde ve třídě, jak ty studenti budou reagovat. My jsme si naplánovali nějaký cíl a to je vytvoření komplexního tematického plánu, který obsáhne celý školní rok a po jehož odučení učitelé a žáci naplní námi deklarované cíle historického vzdělávání. Což ale předpokládalo, že vznikne 45 zcela nových lekcí, které navíc budou jaksi kompatibilní, seřaditelné do jednotlivých bloků a zkrátka bude to jaksi v zásadě otevřená učebnice. Já se vždycky nejvíc těším na to, že se mohu podívat na to, jak učí ostatní kolegové a tím tedy přinést a obohatit i ty svoje hodiny. Je to pro mě jako určitá výzva. Budu muset kloubit práci ve škole a práci tady. A další věc je, že si chci vyzkoušet práci s dospělými, s lidmi, kteří teda očividně mají zájem o dějepis a o výuku dějepisu. A zúčastnit se nějaké, nechci říkat revoluce, ale aspoň nějaké jako evoluce dějepisu, třeba jak lépe učit a jak efektivně učit. Učitelé volají po větší diverzitě, chtějí zkrátka nikoli, aby se ty lekce opakovaly, byly co nejpestřejší, takže i proto nám třeba ta tvorba trvala trochu déle, protože v té naší nabídce najdou lekce, které jsou řekněme klasické analytické, že žáci pracují s dokumenty, případně s nějakými dalšími zdroji, ale jsou tam i lekce, které jsou založené třeba na dramatické výchově, na tom, že žáci prostě vyjadřují své emoce, vytváří živé obrazy, aby se z badatelské výuky nestala rutina. Pojedeme dál, ale pojedeme zjednodušeně a jistěji k těm cílům, které tam jsou a zůstávají. To znamená, doufáme nějakou lepší cestu. Celý rok se snažíme rozvíjet skrze jednotlivé lekce historickou gramotnost. A v současné době vlastně se snažíme systemizovat jednotlivé koncepty historické gramotnosti navázané na jednotlivé lekce do nějakých širších souvislostí. Pracujeme na systému tzv. Metadat, která by ukázala učiteli, co která lekce dělá, co která lekce umí z hlediska právě historického myšlení a badatelských dovedností, tedy k tomu, co tvoří nějaký soubor historické gramotnosti. Především vlastně změníme takovou tu formativní výuku toho dějepisu a obohatíme ji o nové prvky. Nevím, jestli je to možné zatím v tuto chvíli začít s tím jako na 100% a najednou dělat ten dějepis úplně jinak, ale myslím si, že když se tam ty lekce budou zařazovat, tak by to mohlo přinést jako svůj úspěch. Mě ten způsob, kdy studenti se jenom neučí fakta a nememorují, aby to pak zase zapomněli, ale učí se tu metodu, učí se jako přemýšlet spíš o historii, tak mi to přijde něco, co jako má smysl.